konec, nebo vlastně se nám přiblížil konec dnešního barcampu. A my tady máme příjemnou povinnost, a sice vyhlásit výherce soutěží. Takže si vás můžu velmi poprosit. Já bych poprosila někoho z Berosu, kluci. To je asi vaší soutěž. Co pak to bylo za soutěž? Tak jak určitě všichni víte, ve Berosu testujeme olejové chlazenky a na stánku jsme měli počítač ponořený v oleji. Ti stateční, kteří do oleje ponořili prst a dali nám na sebe, dali nám buď své jméno nebo vizitku, tak teďka budou vylosování a dva z nich si odnesou cenu. První výherce je Tomáš Smetka. Tomáš Smetka. Zná to někdo? Dobře, tak Tomáš není. A zatleskal jsem ve svět. Tak, druhý výherce, inženýr Pavel Batko. Neznáte? Petruška. Jméno. Tak, já. Tomáš Kraus. Další Petr Hodina. Já děkuji Berosu, že to soutěž takový stránek za zpravdosti. Tak, Radku, prosím tě, abych tě s námi pozvala. Řekni nám něco o své soutěži, jak to probíhalo. Tak děkuji za slovo. U nás jste vyráběli krátký síťový patchcord a všichni nám ještě zodpovídali dotazník pár technických netechnických věcí. A nakonec typovali, kolik má naše sdružení plzeňské zákazníků a kdo byl u nás, kdo měl nejbližší tip, tak od nás dostane tady plzeňský soudek piva a za plzeňské rok internetu připojení zdarma. A mám tady rovnou výsledky teda od našeho týmu, takže na prvním místě Martin Ptáček typoval teda 1259 zákazníků, my jich tuším, máme asi 1280, byl absolutně nejblíž, takže... Miky! Já si to vezmu. On tady už bohužel není, ale já to převezmu rád za něj. A věnuji mu to. Já ti budu věřit a... Je to jeho. Takže jo, díky, barcamp byl super, ani vám. Děkuji. Další soutěž byla od společnosti Semero Paprsků. Byla to taková ta čoko soutěž s čokoládovým dotazníkem a vyhrajete čokoládový balíček. A moje kolegyně Veronka teď vylosuje tři výherce. Tři. Tak, první výherce. Anna Prunerová. Je to Anna Prunerová. Není má smůlu, dobře? Anna Höflerová. Neznáte ji někdo? Ty kecáš, vy. Ne? A kdo to je? Jo. Jo.
společnost. Prosím. Co má někdo společnost? No, má svůj startup Knowledge. Další balíček. Martina Žilková. Tak a poslední, Markéta Adamíková. Markéta Adamíková. Dobře, další. Gabriela Vekhová. Jsou samý holky. Patrik. Je to Patrik? Patrik Pázal? Matěj Lochman. Matěj Lochman. Matěj Lochman. To tak to. Tak, teď předám slovo, protože já už moc nemluvím. Tak beru, zvládneš Engage. Tak, my jsme to měli ještě soutěž o vstupenku na Engage. Spočívalo v tom, že jste měli vyfotit nějakou super fotku, postnout ji s dvěma hashtagy a fotka, která získala nejvíc interakcí, respektive tři fotky po sobě jdoucí, tak získávají ceny. A můžu poprosit, jo, super. Mám to třetí místo, Miša Merglová. Tak, druhé místo, Libor Pelikán. A hlavní výherce, respektive výherkyně, se stává Irena Pláteníková. Máme ji tady. Gratulujeme, děkujeme za účast. Tak jo, a my bychom chtěli poděkovat celému týmu, takže jestli tu někdo, kdo má šedý tričko, pojďte sem, pojďte dopředu. Pojďte, nebojte se. Všichni, kdo mají šedivý tričko. Tohle jsou všichni lidi, kteří nám dneska pomáhali, nebo kteří tady pomáhali s organizací. Připravovali bagety, značili tady sály, pomáhali s technikou, zařizovali, aby všechno klapalo. Mluváme za to v subkvalitu, jsme opravdu zasloužili.
Zdravíme Poldu. Máme jako takový jako malý dírky. Nicméně můžeme rádi, že to umíme, krájet citrony do vody. Já doufám, že vám chutnalo. A mimo to jsme rádi, že takové akce dělají, protože pro nás, pro většinu je to skvělá zábava. A výborná příležitost někoho potkat, výborná příležitost se něco naučit. A my máme taky malé poděkování, abyste na nás nezapomněli. Tak hlavně tobě děkujeme, Endis, protože bez tebe by to nešlo. Tak nechám Páju předat dáreček. Super, takže milá Endis, rádi se ti říct něco hezkého, pěkného, jak na nás míštíš dobře, protože tento krásný barkem by bez tebe nebyl. Takže předávám tady Endis krásnou věc. A prosím, poplesk! Počet přihlášených na plzeňský barkem, takže jo. No a samozřejmě za každou šikovnou ženou stojí šikovný muž, protože bez kterého by to vůbec nešlo. A protože víme, že Kolda má rád broušení těch pil. Tak můžete tak jo, to příjemné k užitečnímu. Poprosíme vás všechny odpadkový koše. Potřebujeme dostat dolů do Atria. Já se nedělám srandu. Potom všechny čbány, které jsou tady, tak potřebujeme do téhle kuchyňky na tomhle patře. Každému nesete dva, když pak vezmete dva, tak nám hrozně pomůžete a tím dřív my odjedeme na tu afterparty. Odjezdy autobusů jsou 18.30 a 18.45. Prosím o pomoc. Díky. A ten 18.30 držíme, aby nevodil, takže nebojte se, jo? A na afterparty doražte. V pubu. Tak jo, díky.